vlastně udržíme ten madrac u sebe. Počkej, teď to ukáž, já nevím, jestli se dokážu představit. Takhle, no. Ještě jednu. Zapo. Jo, točí to. Ještě jednu? Já to vlezu. Asi jo. Co tam vyjdeš? Jo. Tak co? A jde to jako. Jo, zase to nevím, vždycky. Ale se to rozjíždí. Párovatná soulož. Vždycky nejde. Yeah.